My jsme jednou byli s kamarádama na lyžáku a na našem pokoji byla lednička. A když jsme tam byli v noci, tak ta lednička, to dělalo takový úplně strašný zvuk. To byla tak stará lednička, to si ani neumíte představit. To bylo takový něco mezi štěkáním psa a, a vrčením prostě. Takže jsme se tam s tím štvali a mysleli jsme, že bychom ji třeba vypojili. Ale tady byl problém. My jsme ji nemohli vypojit, protože jsme tam měli jídlo, který by jinak se zkazilo. Takže jsme nevěděli, co máme dělat a nenapadlo nás nic lepšího, než na ní začít házet pantofle. A samozřejmě jsme u toho udělali mnohem větší hluk, než bychom chtěli. A přišla k nám učitelka. No tak my jsme jakože dělali, jakože spíme, ale ona fakt nevypadala, že nám věří, že spíme. Za prvý, protože leželo asi 8 pantoflí u ledničky a hlavně svítila lampička. Takže učitelka odešla jakože, aha, jo, jasně. No. A další den jsme byli na snídani a učitelka na nás tak jakože významně koukala, jakože, přiznaj se nebo ne?